Milí televizní diváci, budu moc rád, když následující téma bude pro vás inspirací. Nazval jsem ho Dokonalá láska. O lásce toho bylo již tolik řečeno a napsáno. Přemýšlel jsem o tom, jestli diváci hned v úvodu nepřepnou na jiný kanál, protože si řeknou, že to už slyšeli mnohokrát. Přesto jsem se rozhodl, že to risknu. Úvodní text je z prvního listu Janova. A zní: Hleďte, jak velikou lásku nám Otec daroval. Byli jsme nazváni dětmi Božími a jsme jimi. Kdo z lidí by nechtěl být milován? Je to přirozená touha každého člověka a přesto se nám opravdové lásky dostává tak málo. Důsledky jsou patrné v osobnosti každého člověka. Máme velmi jasnou představu o tom, jak by měla vypadat láska druhých vůči mně, ale víme jen málo o tom, jak dát najevo druhým, že je milujeme. Když se Bůh představí, že je láska, nechce říct, že láska je jednou z jeho vlastností. Znamená to, že láska je podstatou jeho přirozenosti. Vše, co tvoří, jak jedná a jak se projevuje, vychází z principu dokonalé lásky. Přiznám se, že ta poslední věta, kterou jsem řekl, je sice absolutně pravdivá, ale sám ji rozumím jen částečně. Víte proč? Mojí největší překážkou, proč nemůžu pochopit Boží lásku, je moje vlastní představa o lásce. Většina z nás se dopouští chyby, když přisuzujeme lidské ideály lásky Bohu. Snižujeme tak Boží lásku na lidskou úroveň a tím samotného Boha nesprávně představujeme a deformujeme evangelium o nabízené Kristově milosti. Uvedu následující ilustraci. Když byl Alex malý chlapec, velmi toužil po lásce svých rodičů. Byly okamžiky, kdy ho láskou opravdu zahrnuli. Velmi rychle pochopil, že se mu dostává projevu lásky za předpokladu, že udělá něco, na co jsou jeho rodiče hrdí. Pokud byl Alex malý, fungovalo to dobře. Alex dělal všechno proto, aby se mu projevu lásky dostávalo co nejvíce. Když byl starší, začal mít pocit, že ho vlastně rodiče nemilují. Cítil z jejich strany nezájem a chlad. Po nějaké době se něco od rodičů naučil. Když byl již téměř dospělý a rodiče toužili po lásce svého jediného syna, museli si ji zasloužit. Alexovi bylo vštípeno, že lásku si musíš zasloužit. Zakusili jste nepodmíněnou lásku? Odpověď na položenou otázku je pro náš duchovní život klíčová. Pokud na tuto otázku odpověď nehledáme, nebo s odpovědí vyčkáváme na později, nebo se na ní bojíme odpovědět, má to dopad na náš vztah k Bohu i k lidem. Nebeský Otec miluje bez podmínek. Svou lásku nám daroval. Uvedu jeden příklad z Bible. Petr byl velmi sebejistý, nafoukaný mladý muž. Měl odvahy na rozdávání a rád dával najevo svou rozhodnost. Jednou se před ostatními opět chvástá prohlášením zaznamenaným v evangeliu podle Lukáše. Petr řekl Ježíši: Pane, s tebou jsem hotový jít i do vězení a na smrt. O několik hodin později Petr zapírá toho, komu sliboval věrnost až za hrob. V tu chvíli se stane něco zvláštního. Jeho oči se setkají s očima Ježíše Krista. Co asi Petr viděl v Ježíšově pohledu? Co způsobilo to, že Petr odešel a hořce pln lítosti plakal? V pohledu Ježíše spatřil něhu, soucit, slitování, odpuštění a projev nepodmíněné lásky. Přál bych vám, abyste se také setkali s takovým pohledem Ježíše. Ať už jste udělali cokoliv, za co se stydíte, pohled nebeského Otce je plný lásky, soucitu a odpuštění. Nemůžete udělat nic proto, aby vás přestal milovat. Nemůže jinak, protože On je láska. Bůh tě opravdu miluje dokonalou láskou. Miluje tě, i když jej zraníš. Miluje tě, i když zklameš. Miluje tě, i když jej odmítneš. Boží láska se chce dotknout každého z nás. Prozářit tvůj život
a umožní ti alespoň částečně poznat, jak velmi tě Bůh miluje. V tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jediného syna, abychom skrze něho měli život. V tom je láska. Ne, že my jsme si zamilovali Boha, ale že on si zamiloval nás a poslal svého syna jako oběť smíření za naše hříchy. Hleďte, jak velikou lásku nám Otec daroval. Věřím, že darovaná láska je pro nás něco mimořádného a že to obohatí váš život.